Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série SnowRunner tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No a dneska nás čeká dvě zakázky, splním ne dvě zakázky, ještě líp řečeno úkoly. Nevím, jestli toto, ale podle mě toto tady nejde připojit, jen tak mimochodem. Připojit přívěs, ne, žádný vhodný, jasně, jasně. Tak, naším úkolem je úkol malá objednávka, k domu na úpatí máme dovést terénní válník, což je tady tento, a dvakrát spotřební zboží. A to je vlastně na tom válníku, no. My jsme tady dole na přístavišti a máme to odvést sem nahoru. Cesta bude úplně na pohodu, jo. Já si nebudu vůbec dělat nějaký těžkosti tudy kolem skladiště nahoru, takhle a furt, až tady na konci potom to takhle, nebo hele, tudy má, no úplně na pohodičku, jo, nečekám nic zásadního. No, správně se to má vést s kautíkem, takže já jsem si na to vzal Urala, no a normálně jsem si tady teda to spotřební zboží naložil, protože toto samozřejmě jako počítám tak během druhé, třetí zatáčky zhodím dolů. Jo, to mě z toho spadne, ale dívej se, úkol zní jasně, dovést tam spotřební zboží, teďka mám momentálně 4, 2 mě spadnou a dovést tam ten terénní válník, no a to splním taky, jo. Takže pojďme na to, já vím, že je to takový trošku, a už nám tam jedno nespadlo, já už jsem myslel, že mě tam jedno spadlo spotřební zboží, já jsem zvědavý, jak dlouho mě tam vydrží. Takže to bude jeden úkol a pak tam mám rozehraný ještě jeden, takže dva dáme dneska určitě. A když se zadaří třeba i tři, ale myslím si, že dva bude akorát. Vzal jsem si na toho Urala, takže by neměl být vůbec žádný problém. To jediné, co se mu teda změnilo proti minule, když jsem taky používal ty Urali, tak jsem mu dal normální standardní zavěšení a je to lepší, hele. Už tolik neskáče. Fakt je to lepší, takže jedu na standardním zavěšení, jinak kola samozřejmě s tím, s řetězama, no, auto je to nádherné, mod je to nádherný, to jako, hele, to nemůžu říct. Takže pojďme na to, ať to stojí za to. Tak, tady vždycky každý auto se zabořilo. Já si myslím, že tady tento tím projede jak nůž s máslem a marmeládou, no. Jako skoro. Teďka dávám závěrku, zajíce a jedem. No, a možná tam dovezu člověče čtyři ty spotřebáky, když na to teď koukám, zatím to teda nemělo vůbec tendenci to spadnout. No tak ono je to docela nízko, to těžiště, takže je možný, že to vydrží, ale já si myslím, že mě tam čeká ještě plno zajímavých nějakých krkolomných částí, kdy ještě to bude mít jako možnost se ukázat, no. Jinak napište do komentářů, kdo používáte tady ten mod, je fakt jako nádherný. Jako jeden z nejlepších, no tak on je to od toho RNGčka, ten má prostě ty mody fakt jako super. Tak co tady, nespadne mě to už tady? No, myslím si, že někde to spadne. Já to pak zničím, já to pak normálně odstraním a bude to vyřešený. Zajímavý, teda sranda by byla, kdybych to tam náhodou jako fakt dovezl, jo? Můžete tipovat, jestli to tam dovezu. Já teda musím říct, že to trošku, mám jako, pozor. Mám to hodně zkrátka, takže on nedostává moc žádnou jako šanci se převracet. Má nízko, to těžiště má nízký kola, takže něco vydrží, nějakou stabilitu to přece jenom má, no. Ale tady toto bude celkem složitý úsek, takže uvidíme, jestli tady bacha. Jestli tady nedojde k tomu převrácení. Ještě bych mohl, ještě si to trošku přitáhnu, jasán. Zatím se to tam drží, ty brďo, jak přibit, jak přilepený. A už je to venku. Už je to venku v oba dva ty náklady, ale to vůbec nevadí, protože úkol zní jasně. Dovést tam spotřební zboží a to já mám. No tak, škoda, myslel jsem si, že už jsem trošku začínal věřit tomu, že bych to tam mohl dovést na tom terénním válníku, ale teda očividně ne. Já si myslím, že oni to nepoznají, že to je jiný spotřební zboží, jo. Že to jako jim to bude v konečním důsledku úplně šumák fuk, jo. Důležité je, že se tam
nějaký pobřežní. Spotřební zboží doveze, jo, a jestli si používáš ten hajzl papír nebo jiný hajzl papír, je úplně jedno. Tušky, sešity, co to je spotřební zboží, že jo? To je jar na umývání nádobí, jo, cif na zem, okena na okna a nějaká kosmetika. Pozor, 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 pozor. Tady to teda hodně chytalo smyka, čověče. Tady musím občas hele, jedu tak jako na půl toho plynu. Neustále, jo. Tak to jenom jako vyloženě lechtám. Škoda, že není nějaký program, který by ukazoval, jak moc mám třeba zmáčklej ten pedál. To by se mi líbilo. To by bylo zajímavý. Tak pojď. Toč. Jinak momentálně mám splněno... Ne, tak momentálně mám splněno 33 úkolů z 51. Takže mě jich chybí 18 dodělat. Dneska plánuji 2 a po dnešní epizodě by to teda mělo být 16. No a s ohledem na to, kdy má být další expanze, nebo další jako mapa, tak jako mám plno času. Úplně na pohodu mám plno času. Teď bych se do toho chtěl trošku obout. Chtěl bych to tak nějak jako svouknout a dodělat pěkně na pohodu. Takže se budu snažit dělat teďka víc. Teďka mě ten vozík jako dost nepříjemně přepadl, dobrý. Dělat trošku víc těch epizod z toho SnowRunneru, ať to máme takový kontinuálnější. Uvidím, jak se mi to samozřejmě bude dařit. Jo? Ono jedna věc je, krobot míní, život mění, ale myslím si, že by jsem to mohl dát. Tak stále teda jedu jako po paměti, jo. Stále jedu po paměti a myslím si, že zatím jedu dobře. Toto je jako lehonkej úkol, ale já jsem si ho zlehčil samozřejmě. Kdybych jel s tím skautíkem, jak oni plánovali původně, tak by to bylo podstatně horší. Jak říkám, já doufám, že oni nepoznají, že vezu jiný spotřební zboží. To by mě dostalo, čověče. To by mě hodně dostalo. No, teď jsem tady trošičku zapadl. Z této strany je to hezčí ten mod, a i líp se na něho dívá, protože tady jak je ten výfuk, tak... Kde ho? Tady je, jo. Tak jsou tam ty výfukový plyny, ty to trošku jako dělají škaredý ten pohled. Takže tady z té levé strany je to jako podstatně lepší. Pozor, tak. Takže, co máme před sebou? Já furt jedu tak nějak po paměti a doufám, že budu vědět... čerta starýho, teď se to pěkně zvedlo, ten předek, tyjo. Já doufám, že budu jako vědět, kdy odbočit, jo. No a zase ten vozík, kde... Ty bláho. Stůj, tak teďka to vypadalo, že to snad i převrátím doprava. Tyjo, s odřenýma ušima, dobrý. Jsem to teď hodně jako rozjel. Hodně jsem to roztančil. No, ono je to strašně živý, to auto. A to, jak říkám, to tolik neskáče, jak mě skákalo, když jsem to měl to vyšší zavěšení, jo. Tak, tady to projedeme. Já doufám, že to zvládnem. No, asi jo, čověče. Máme zajíce. Automat. Tak co, už se mám podívat do mapy? Nebo to zvládneme? Já se mrknu do mapy, no ještě je čas. Jo, a já můžu jít stále po tady té cestě. Mrknu se tady do mapy. No, můžu jít stále po tady té cestě, tady takhle odbočit, jasan. A tady potom, no, tak to jako je úplně na pohodu. Tak ještě pojedu trošku jinak, než jsem původně plánoval. Dneska je to taková jednoduchá epizodka. Nic těžkýho, hoši, nic těžkýho. Ale tak jako to k SnowRunneru taky patří, nemůže to být furt jenom těžký. Tak, co tady? Jo, přesně tak, tady je to, kde se to rozděluje. Tady bych mohl jet rovně a sem. Ale kdybych takhle jel, tak bych to měl jako určitě kratší. Takže tady pojedu... Ale pojedu turma. Na jistotu.
Tam už jsem měl několikrát, tady jsem měl možná snad jenom jednou. Sakra, teď to hodně skočilo. Dobře, dobře. Tam je to pěkně jako šťouchá dozadu, do toho auta, no. Trošičku to dělá neplechu. Tak snad to nikde nezhodím. Nepřevrátím, tak. No. Nevím, jestli to fakt jako, no, si to nemám pustit víc na díl, ale... Tak, hele, tady dáme toto. Zajíce a jedeme, jo, dívej se, úplně bezkonkurenčně, bezproblémově. OK. Tak. Tady by měl být sjezd. Nevím, jestli nepojedem, co to bude, kolem čeho to pojedem, jestli je to tady nějaká observatoř, laboratoř. Nebo snad hvězdárna. Teď tady jsou trošku, jo, tady nic, tady nevím. Jo, tady to jede k tomu baráku s těma balónkama, to nevím, co teda má být, jako, ale OK. Tak, doprava. Co tady mám pěkně? Nemám to dobouchaný, ale vypadalo to. Toč. Tak, zvládneš to? A jedu stále celou dobu na toho zajíce. Tak, tady to možná trošičku se zkomplikuje, ale sakra práce, tak to jsem se hodně bál. Tak, automat. Jo, už jsme upilí, nekecej, tak to bylo... To bylo hodně rychlé. Jo, já jsem to... já jsem to tady vzal ještě trošku jinak. Jo, tyhle vidle, já jsem měl turma, chtěl jsem je takhle. Že kolem observatoře jsme nejeli. Dobrý, takže to je fajn. Tak to jsem si hodně zkrátil a nevědomky, tyjo. A nevědomky. Tady teďka někde nahoru. No, teď jsem se tam... Tyjo, teď jsem se hodně zabáhnil. Dívej se. To je slušný. Tak, kde to... Jo, tady to je, už to vidím. Jak se tam přijíždí? Asi od spodu. Asi od spodu. Jo, zkusím to ze spodu. Těžko říct, ale asi jo, tady má, jo, už to vidím, teďka doprava, tady má to dám, tak. No jestli mě chceš říct, že to, počkej, tak. To není ono. Jo, tady to mám dát. Aha, teď jsem se trošku zlekl. Takže tady bych měl minimálně ten... Aha! Tak tady to nebude ještě tak jednoduchý, jak jsem si představoval. Protože ona si možná bude chtít, abych sem s nějakým tím dojel. Tak počkej. Jo, dobrý, v pohodě. Takže jsem to nakonec dal. Takže malá objednávka splněno, super. Přesně to jsem potřeboval. Díky za pomoc. 460 expo a 4300 peněz přijmout. Toto vypneme a já tady mám připravený další úkol sesuv půdy a semka úplně na stejné místo mám dovést dlouhý fošný. A ty mám tady už naložený.
Takže tady to pěkně máme naložené, jim to tady nahoru vyvezem. Já to vezu zase ně odsud, ty fušny. Jo, nevím, jestli tady podle mě nejsou fušny. Prkna, jo, jsou tam jedny dlouhý fošny, nekeci, fakt, že tam byly. Ale tady jich bylo nekonečně, že jo? No, jo, určitě jo. No dobře, tak to jsem přehlídl, ale jedem. Já doufám, že to tady vyjedu, ještě se mrknu. No jo, musím to tady vyjet, no, musím to tady někudy vyjet. Tady tak jako si to můžu zkusit. Tady kdybych se dostal, tak by to bych měl vyhráno, ale... Tak jedem. Pojďme na to. I když teda tady s tímto kolosem, no hele, vidím tam tu cestu, úplně ji uvidím, kudy musím jet. Počkej, nedám si pohled sem, takhle to musím prostě vyjet. Co tady vpravo? Jo, možná tady. Hele, možná tady. Už to vidím. Takhle a tady. Možná takhle. A teďka bych měl jet teda sem. Jo. No, jsem zvědavý. Já jsem zvědavej teda, co dáme nebo nedáme, jako jo. No uvidíme. Teďka doleva. Samozřejmě. Tady ty stromky, ty jsou úplně nesmrtelný. Ale jo, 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 v pohodě, tak to už vidím, že vyjedu. Teď už jsem skoro nahoře. To jako je. To je úplně na pohodu. Tady už ani vlastně nemusím jet doleva, můžu jet podle mě tady takhle doprava. Na ten trigger 23 metrů nebo 20, teďka to nemusím jako vůbec jezdit, jedu tady. Jo, to je prostě ten Zix, to je jako neřád. To je nezmár, jo. To vůbec jako ne... No ale zaber, kámo. Elko. Na pohodu, na pomaličko, to vyjeď. Vytáhni. No. Ještě můžu dát ještě menší to elko, ale tady už si teda asi budu muset pomoct. Přehodím takhle. Zaber. No jedem, hele, úplně na pohodu. Jo, jo, tak to bylo dobrý. To jsem nečekal, že to až tak jako suverénně vyjedu. Myslel jsem si, že tam budou větší problémy, jako že se tam třeba občas se někde zaháknu, ale výborný. Tak, tady mi měla být ta pila. Jo, to je ona. Tak jo. No a jsme tady, kde jsme, za před chvíli jsme tady byli, tady jsme jeli, takže tady se zase trošku zabahníme, ne? Předpokládám. Já to tady trošku vezmu jako jinak, lišácky. Tak, jo, počkej, kde to je ten barák? Tady takhle. A já tam mám jedno auto, ale myslím si, že bych to mohl zvládnout, jako to vyložit, neměl by to být problém. Zaber, holka, zaber. Se, jako opět jako nůž máslíčkem. Počkej, kam to mám vozit sem? Možná tady? Jo,
OK, že jsem se podíval. Skvělá práce, díky za pomoc. 2250 peněz a 180 expů. Dva úkoly máme dneska za sebou a já si tady pomalu, doufám, že to zvládnu, za Berholka. Pomalu chystám zakázku na příští epizodu a už jsem se, člověče, dostal do úzkých. OK. Tak pojď znova, teď zaber. A sice... Zaber. Tam to... Jo, jede. A sice máme dovést k molu dvoje střední fošny a jedny dlouhý fošny. Dohromady je to 8 pozic, takže vezu super těžkej návěs na 8 pozic a zkusím to s tímto dát. Takže to si dáme v té příští epizodě a myslím si, že to bude hodně, hodně zajímavý. Myslím si, že se bude na co těšit. Tak, já to... Hele, objedu to tady zprava, jasán. Tak, pojď, tady už můžeme jet přes automat. Tak, a jedem. Šups. Otočím se, naložíme to, no a budeme to mít na tu příští epizodu pěkně nachystaný, aspoň se máte na co těšit, už to můžete komentovat pěkně do komentářů, od toho tam ty komentáře jsou. Ritz do brku, já tady mám ještě tady toto. No dobře. Dobrý, v pohodě, tady to trošku strouhnu, ty jo, dobrý. OK, tak pojď, kámo, nakládáme dlouhý fošný, jedný, a střední fošný, druhý, třetí. Takže náklad máme připravený na příště dovést k molu, dovést na inspekci mola dvakrát střední fošný a jednou dlouhý. A jak říkám, to si dáme v té příští epizodě. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn. No a na příště mě držte palce. Zatím čau.